Ja. A čo rybaha? Tak ahoj rybáři, rybářky, pitláci. Já jsem se rozhodl, že udám video. Takový, vždycky točím zlobu, tak teď bude taky zlobu, ale s nějakou zápletkou aspoň trošku. Protože jsem tady teď musel dělat asi 250 kg bojlíc, tak mě napadla taková krabina, že udělám souboj na strach. Ale neudělám souboj na strach nějaká značka proti značce. Jo, to je podle mě naprostá volovina, takový věci dělat. Jo, protože to udáte značka proti značce a jeden prut poletí na lepší místo, jeden prut poletí na druhý místo. Strávíte tím lovem týden a jeden prut nachytáte mraky ryb. To neznamená, že to bojlí se lepší. Jo. Takže já to udělám trošku jinak. Udělám tady jedno bojlíz, to bude totálně našlapaný, tam dám ty nejdražší suroviny a udělám druhý bojlíz, jo, to bude bojlíz z 90. let, na co se chytalo, já ho trošku vylepším, to bude prostě čistokrevně směs 50 na 50, to znamená 50% semoliny, 50% soji a 5% albuminu. To je originál směs 50 na 50. Jo? Ale protože asi už na to bych neměl odvahu chytat ani já, tak to trochu aspoň trošičku to vylepším něčím. Jo? Takže tady dáme rybí protein, jo. Ten rybí protein se dá vždycky poznat de facto, že když se na něj, jo, ten krásně úplně vrže, jo. Rybí proteiny, 94, jo, to je jedna z nejlepších rybích mouček. Krylovka, dáme maximální porci krylu. Jo, ta se vždycky pozná, ta je taková načervenalá, jo, a kdo dělá bojlíc, tak už se na to koukne a pozná to, že tam není žádný pančunk. Jo. Já musím schovávat značky, nebudu ukazovat značky, my si to ukážu z druhé strany. Hydrolyza, krylovej, ten stojí asi, no, hodně, asi 700 litr. Krámě, no, já ho mám trochu jinak. Olej. Jo. Není to obyčejný lososák. Jo, je to krabí olej. Jo, ten se takřka nedá sehnat. Jo, jestli je to něčím lepší, to ani nevím. Krabí olej. Další rybí protein. Jo. Betain, jo, já ho dám tentokrát přímo do směsi, ale on tam bude asi na prd, jo, protože betain se při 60 stupních se totálně zničí. Jo. A špičkovou rybářskou esenci. Jo. A samozřejmě musím dát objemovou složku, aby mi to drželo nějak pohromadě. Jo. A ještě tam dám 72. Sardinkovou moučku, jo, a Robin Red, jo, takže tady to bude úplně totálně našlapaný, určitě budou nějaký dražší suroviny ještě, ale tady to už je prostě nejdražší, co jde snad vyrobit, jo, a teď druhý bojlíz, takže soja. Naše soja zlatá. Každý soju pomlouvá, ale žádná jiná ingredience na světě nenachytala tolik kaprů jako sojová mouka. Jo. Teď jsem to zapomněl. Do prdele, italský nudle.
Italská mouka. Semolina. Semolina. A tady dám tam 200 gramů. Dám tam 200 gramů kafilerky. Jo, masokostní moučka. Ta stojí asi 18 korun kilo. To je nejlevnější bordel. Jo. Přijde tam obyčejný stolní olej. Přijde tam úplně nejobyčejnější esence. Aroko. To ještě mám. To je všechno, co tam přijde. A albumin. Albumin. Ještě tady albumin tam je. Jo. Takže uděláme jedno z nejdražších boilies, co dokážu vyrobit. A boilies z 90. let. Tady na to se opravdu chytalo, tady na to. Jo. A uvidíme, jak to dopadne. Takže já dodělám koule, co dodělat mám, a vrhnu se tady na to, udělám asi 10 a 10 kilo. Jo. A uvidíme, jak to dopadne. Tak jsem dorazil k rybníku a udělal jsem si 20 kilo 50 na 50 a 20 kilo koulí z kvalitních surovin. Takže v jedných koulích je de facto jenom semolina se sojou, trošku albuminu, esence, sůl a nic jiného. A v těch druhých koulích jsou kvalitní moučky, drahý moučky, hydrolyzáty, drahá esence. Tak uvidím, jak to dopadne. Udělám dvě místa a vždycky, když chytím rybu nějakou, ještě tahle. Na krmení jsem udělal prostě 50% toho a 50% toho druhého. Jsem to smíchal, ty koule. Je to nějaký objektivní. A vždycky, když chytím rybu, tak se pokusím ten druhý prut vytáhnout vždycky a ty pruty prohodit. Aby to bylo nějak co nejvíc korektní. Jo. No a uvidíme, jak to dopadne. No. Tak jdu na to. No a první záběr. Takže styl dekáč se nekoná. První záběr přišel na tu dražší kuličku. Nebo na tu lepší, jakoby. Jo, takový panďulák jenom. Má 70. Já nemám ani lampu, jsem zapomněl. Já si musím nabít. Takže snad tam něco bude vidět, no. Takže 70 chcípáček. První záběr. A na tu lepší kuličku. No tak už jsem si nabil tady světlo. Takže teď už to snad bude lepší. A nedá se nic dělat. Žádnej šok se nekoná. Je to 2-0. Akorát se cuká, no. To je taková 80, ale takový hubeňourek, no. Ale 2-0 kvalitnější kulička, nebo tahle, ne kvalitnější, dražší kulička. Dražší kulička. Akorát jsem, zabralo mi to těsně před odchodem a neprohodil jsem pruty, no. Neprohodil jsem pruty, zavěl jsem to do stejného místa, tady ten už jsem nechtěl prohazovat, takže dvě ryby ze stejného místa, no. Takže zítra beru zas a budu to prohazovat, ty pruty. Jak to bude možný teda? Takže 2-0. A čo ryba? Tak dneska to bude druhý lov. Včera jsem byl na svazovém rybníku, který mám nejblíž. Abych to neměl furt, abych nechodil furt dokola na stejnou vodu s těma kuličkama. Tak dneska jsem na Nechranicích. Ty mám taky daleko, jo, když se tahle kouknu, tady, tak de facto vidím na svůj barák, jo, takže Nechranice mám taky daleko.
Já tady bydlím kousíček za hrází, ale já sem nechodím na tu přehradu. Jo, já ji vůbec neznám, já sem nechodím, mně se to tady nelíbí. Jo, tady jaký hnusný prostředí, jo. Prostě komíny, taková placatá krajina, jo, já mám radši takový ty přehrady typu Orlík, Hracholusky, Vranov, jo, takový ty údolobitý prostě ve skalách, takový ty nudle dlouhý, jo, tam je to krásný, tady je to takový, tady je to fakt jak u moře skoro, kurvlny, tady teď ne, protože jde vítr, jsem přijel, jde vítr ode mě, takže de facto ani na jakým, nevím ani na jakým jsem místě, dobrým, špatným, prostě jsem sem přijel, tady jezdí všichni kolem vody, tady je to nějak jedno asi, jo, a tak jsem někam prostě přijel a prostě to někam na slepotu fláknu, jo. Takže když něco náhodou chytím, tak točím. No tak máme první rybku z Nechranic a je to 2-1. Je to 2-1. Soja bodovala. Je to broiler, no. Co jiný o to může být než broiler. Takže kapr na soju. Soja semolina. Taky si to zobne, taky si to dá. Asi ne furt, ale něco se chytí, dá na to. Tak jsem rád, paráda. No tak, už jsem to přestal počítat, to nejde. Tady nejde jako ani trochu odhadnout, co je lepší, protože tady berou úplně všechno. Tady berou úplně všechno, jo, a tady, jo, takovýhle těch sedmdesátek, 75, jo, těch je tady prostě asi miliarda. Jo, já kolikrát ani nedovedu odvíst prut, já ho odvezu k bojce a než přijedu ke břehu, tak on už tam visí. Jo, takže tady, jo, tady je to úplně děs, tady to chce něco vymyslet, už jí tam na 2,24, 30 tady nemám žádnou. Takže budu počítat jenom, když chytnu něco většího. Jinak tady to nejde. Tady to nejde, to je jenom jaká kapří peklo. No tak se znova hlásím, abych k tomu něco řekl. Tady k tomu, blázinci. Jo. Tak přijel jsem včera, někdy kolem 3., 4. Jo, sedl jsem si na místo, kde nikdo nebyl, tady je hodně lidí, tady je hodně bivaků. Tak jsem si prostě se tam, kde bylo prázdno. Jo. Mám to odvezených nějakých 100 metrů ve 4,5 metrech, zhruba 4, 4,5, 3,5. Já nemám ani bojku teď. Jo, já nemám žádný místo, já to tam jenom položím. Nahážu na to kilo koulí, jedu pryč. Jo. A přijel jsem, asi 3 hodiny jsem neměl záběr, tak jsem si říkal, no, doufám, že chytnu aspoň jednu rybu. Pak to začalo brát a od té doby to nepřestalo. Jo, ale to je strašný. To je prostě, to je tak přerybněná voda tady. Tady je tolik kaprů kolem 70. To je strašný. Tady je snad 17 miliard. Jo, to je, já už tam mám 2,24. Jo, tady by to chtělo asi něco vymyslet. Jo. Protože tady je těch kaprů kolem od 65 do 75. Jo, tady je prostě extrémní množství. To je úplně něco strašného, co jich tady. A přesně se nejde dostat. To prostě nejde. Tady s tím, co tady mám. Jo. A to ani netám do podložky. To vyháknu ve vodě rovnou. Ty sedmdesátky. To jsem začal s dvacítkama. Jo, já blázen tady. Jo, tak teď 2,24 a furt to tahají furt pořád dokola. Jo, takže já bych sem asi normálně nešel tu přehradu, ale teď mi naštvala. Takže já se sem ještě letos vypravím. Asi někdy podzimu. Udělám si extra tvrdý 30. A tam zase je. Jo. Oni to nemůžou dobrat, ty 2,24. Jo, tak udělám si extra.
a co jsem říkal, no, už je zase tam. Už je zase tam a to je prostě strašný. Tak já to vypnu. Já to vypnu a dohraju to. Tak když už jsem nahrál ten záběr, při tom, jak jsem mluvil, tak ukážu i rybu. Furt to samý. Furt to samý prostě. Jo, furt to samý. Tady těch kaprů, těch tady je strašně moc. Těch je tady hodně. Takže. Na zachytání dobrý, ale už nebolí záda. No tak. Ale já to tady mám, no. To prostě strašný. Takže tady nějaký souboj na strach vůbec nepřipadá v úvahu, jo. Tady berou úplně všechno. Berou. Takže já teď nějak musím vymyslet, protože za chvíli je fotbal. Za chvíli budem slavit titul. Hrajem se Slováckem. A dám, já nevím, já tam dám 3, ty 24. To už to nemůže, ale tam je neužije, on to nase mimo háček. Jo. On to nase mimo ty koule, on tam prostě to božužlává různě a nase ten háček a z té se sekne ta svině. Takže zkusím dát malej four pass. Ten háček je nějak u té kule a nějak to udělám. Takže kdybych něco náhodou chytil, tak to nahraju nějaký tele pořádný, nějaký sele. To je dřina, rybařina, to je dřina. Mistři. A co se mně nestalo? Rozhodčí písnul konec, 10 sekund, záběr. Ne, že Sparta mistři, já chyt ještě největšího kapra, teď co jsem tady. Takže dvojnásobná radost. Já nemám váhu. Takže něco tady plave. Takových 15 bude mít. Jo, ale jsem rád. Jsem rád, prostě. Chtěl jsem tady být do půlnoci, ale už to zavážet nebudu, kašlu na to, jedu domů, souboj nás strach nevyšel. Takže jsem rád za takovou rybku. A tady jsou i pěkně tlustý ty ryby, jo. Tady jsou tlustý jak bych. Takže jsem rád. A ráda. Tak, udělám poslední střih. Už to mám zabalený, jsem to potom kaprovi. Jsem to neodvéz, jsem jen tak dokoukal oslavy naše. Co bych tady k tomu nějak tak shrnul, no. Souboj na strach nevyšel, protože tady z toho prostě se nedalo vůbec vycházet, jo. Tady tedy vybrali absolutně všechno. Chyt jsem asi 40 ryb, jo. Jo, prostě těch kaprů kolem 70, jo. Od 65 do 75. Těch je tady prostě úplně strašně moc jich tady je. Jo, tady na ty velký kapry to chce asi úplně nějak jinak. Asi velký nástrahy, tvrdý, dá to hloubš. Jo, někam ke korytu. A tam vyčkat nějak tak na záběr, jo. Takže jsem tady celý 2 dny. A normálně mě bolí záda. Bolí záda, ramena. Na to nejsem zvyklý, na takovýhle CRS. Jo, takže rybařina se povedla, souboj nástrah moc ne. A teď dám kaprům pokoj, rybám všeobecně a já půjdu na ryby až v srpnu, já teď budu mít hodně práce a půjdu až v srpnu. Jo, já to mám každý rok. Já každý rok končím s kaprama v květnu a začnu v září. Srpne na konci srpna a září začnu. Takže do září žádný video nebude. Takže paráda. Zamento.com